Hospodářský i turistický význam mají krátké a vodnaté řeky, které pramení ve skandinávském pohoří. K nejznámějším řekám makroregionu patří norská Glomma nebo západní Dvina, která protéká Lotyšskem jako Daugava. Severní Evropa je bohatá na výskyt ledovcových jezer. Největší z nich leží ve Švédsku, Vänern, Vätern nebo Mälaren. Největším norským jezerem je Mjøsa. Finsko bývá nazýváno zemí tisíců jezer. Ta jsou koncentrována ve finské jezerní plošině. Na severu potom leží například Inari. Největším jezerem baltských zemí je Čutské jezero. Na Islandu jsou četné gejzíry a horké prameny. Řeky mají vysoký průtok. Turisty jsou obdivovány také vodopády.